Vážené mi sestry, vážení mi bratři, vážená milá návštěvo, četli jsme jedno a naslouchali jsme jednomu z nejkrásnějších podobenství v Bibli. Myslím si, že na první setkání s člověkem, kterému chceme představit křesťanství, tak není vhodnější příběh. Jeden český rabín minulého století, Richard Feder, říkal, že podobenství jsou jedny z nejkrásnějších rostlinek na zahrádce judaismu, která si přesadilo křesťanství do své Bible. Jo? Podobenství, nejkrásnější bylinky, rostlinky na poli judaismu, které si přesadilo křesťanství do své Bible. A toto je podobenství dle mého všech podobenství. Začneme koncem, abychom se v závěru kázání k němu opět vrátili. Otec v tom podobenství úplně v závěru toho příběhu říká: můj syn mrtev byl a zase žije, byl ztracen a je nalezen. Tohle je tvůj příběh. Jinak bys tu neseděl. A v jakém slova smyslu to dítě bylo ztraceno a mrtvo? My jsme si totiž před časem citovali Starý zákon. Můžete si to, když budete chtít, ověřit v 5. knize Mojžíšově v 21. kapitole. A tam je paragraf, který říká: když má maminka a tatínek nepoddajného syna, tak ho mají přivést ke starším, k branám, a říct: tento náš syn je nepoddajný, je to žráč a ochlasta. A tam je v původním textu slůvko marnotratný. Ono v těch překladech našich se to ztrácí. No a podle toho paragrafu, pokud by byl usvědčen jako marnotratný, tak měl být ukamenován. Ale nezapomeňte, že těmi, kteří by měli vrhat kameny, by byli i rodiče. Proč je takový paragraf vůbec v Bibli? Představte si, že bych byl popírač judaismu nebo křesťanství. Tak si vyberu tenhle text a řeknu: podívejte, jak je to kruté náboženství. Učí udávat, odsuzovat a zabíjet vlastní dítě z náboženských důvodů. Přátelé, opak je pravdou. Podle některých rabínů, a prolistoval jsem mnoho knih, nikdy v judaismu se nenalezl rodičovský pár, který by tento paragraf uplatnil. Takže ještě jednou, ten otec vlastně z hlediska smlouvy s Bohem má pravdu. Ten syn z pohledu Tóry byl mrtvý, protože z člověka, který uctíval Boha Hospodina, se stal nižší tvor než člověk. To je to přirovnání k tomu, že vlastně on nejenom, že páchl jako prase, ale on dokonce ani neměl k jídlu to, co ta prasata. Já neznám v české kultuře ostřejší přirovnání. Aby to bylo pochopitelné, to není jenom, že nám naše dítě řekne na nějaké hodnoty ne. On se vzdal duchovního a lidského života, ten chlapec, v důsledku těch kroků, které učinil. Dovolte mi vrátit se ještě na začátek toho příběhu, protože původní text si pohrává s dvojími slůvky v řečtině pro život. Znáte určitě biologie, nauka o životě. To je slůvko bios, život, a to slůvko se tam objevuje. A současně se tam objevuje slůvko zoe, znáte možná jméno
Zoe, máme příbuzné, rodina, kde bylo pro ně složité, aby se jim narodilo miminko. A když se to povedlo, tak jim dali jméno, tak té holčičce dali jméno Zoe, život. A to Zoe znamená život soustředěný na jeho duchovní kvality, na vztahy, na hodnoty. A bios, to je život tvorů, to je živočich. A to se tam tak jako prolíná. Ten otec dovolil tomu synovi, aby se z něj stal parazit, jenom živočich. Toho se přece bojíme, že si naše děti vyberou a zvolí život živočišnej, pudovej. A ten táta mu to umožnil. Je za to zodpovědný? No jo, ale tatínkové maminky, co můžeme dělat, když se dítě rozhodne? Víte, co je moc těžké pro mě osobně u toho podobenství? Že mi říká, dávej druhým svobodu dělat chyby. Velké chyby. To je moc těžké. V tom slůvku se slovo, v tom příběhu se slovo chyby, chyba, šlápnutí vedle omyl objevuje. A je to v tom momentu, kdy ten chlapec si řekne, přizná si, že dopadl na dno a řekne si, zhřešil jsem. To je nesrozumitelné slůvko pro dnešní lidi, zejména mladé lidi. A znamená to šlápnout vedle, minout se cílem. Ale může to znamenat zlomený vztah. Jo, on zlomil vztah táty a syna. Úplně ho rozdrtil. A on si napřed řekne sobě, zhřešil jsem, a teď řekne, proti nebi, proti otci, ale i vůči sobě. To je zase obrovská náročnost toho podobenství, žít odpovědně v těchto třech rovinách života. Vůči Bohu, vůči nám nejbližším a nejmilovanějším, a chcete-li vůči komunitě, ale taky vůči sobě. A kdybychom četli v originále to podobenství, tak on promrhal svoji podstatu lidskou. Jak bych vám to přirovnal? Představme si, že se zachováme tak, že nejsme schopní se sami na sebe podívat do zrcadla a nejsme schopní přijít k těm, kterým jsme ublížili, ale jsou nepostradatelní a nenahraditelní. A ten mladý člověk si toto dokáže přiznat sobě, pak si to nějak vyříká s Bohem, ale i tomu otci řekne, otče, zhřešil jsem proti nebi, tobě i vůči sobě. Šlápl vedle, minul se cílem. A tohle je hodně důležité. Umět si v životě přiznat chybu. Zuzko, Ondro, možná zavzpomínáte na hodiny křesťanky, kde jsem říkával vám, mladým lidem, utíkejte před lidmi, před vrstevníky, potenciálními partnery či partnerkami, kteří nejsou schopní přiznat si chybu. Proč? Protože jako kaplan z věznice jsem moc dobře věděl, že je to první moment a šance, že se člověk změní. Podmínkou změny člověka, jeho chování a hodnot života je, že si přiznám chybu, vinu. U člověka věřícího se tak děje nejprve před Bohem, pak před těmi, kterých se mé chyby a viny dotýkají. Ale budu spěchat k něčemu dneska moc důležitému. V
Praze máme dvojí sousoší, najdete ho pod Staromákem, pod Staroměstským náměstím, u knihovny. Šalón tam má dvě sousoší. U první sochy je voják v brnění a nemá obličej, nemá tvář. A u jeho boku leží nahá dívenka, krásná nahá slečna. A to sousoší chce říct, že je tam dívenka, která se zamilovala do vojáka a zcela se mu oddala. Prosím, my teď nedehonestujeme vojáky. Ba naopak, kdybyste si naposlouchali například Otakara Foltýna, to je vojenský právník, říká, voják má být poslušný, ale měl by vědět, kdy neposlouchnout, je-li rozkaz v rozporu se zásadními lidskými právy. Tento voják je tedy voják, který nepřemýšlí, jenom poslouchá rozkazy. A táta té dceři, a to byl rabi Lév, říká, jak můžeš milovat člověka, který neuznává žádné hodnoty, jehož nástrojem k získávání živobytí je násilí. A moc se hněval. Ale dcera tátu neposlechla a tomu vojákovi se oddala. Popojdeme od toho sousoši kousek dál. Tam je táž dívenka opět nahá, ale tentokrát leží u nohou tatínka. A on tam stojí v takovém gestu, takto rukou odmítá tu svou nahou dceru, ale od druhé nohy neodežené nečisté zvíře, a to je pes, který se mu otírá o nohu. Chápete to? Táta, který odmítá vlastní dítě, které se vrací k tátovi, ta nahota vyjadřuje, že si uvědomuje tu svoji nahotu a přichází v tom stavu, v jakém je, jako ten mladík v podobenství. Takže odmítá dceru a nečistýho psa od své nohy neodžene. A z toho přece mrazí. Vždycky mě mrazí, když tu sochu vidím nebo si vybavím. A to je přesně to, co umění má dělat. Šokovat. Všechno se v nás přece vzpírá. A teď mi dovolte vrátit se opět k podobenství. Tak jak Šalónovo sousoší šokuje tím tvrdým odsouzením dcery otcem, tak tohle podobenství víte, v čem nejvíce muselo nadzvednout své posluchače té doby? Oni museli vyskočit, když to slyšeli. Jak mohl čekat, že se vrátí, a když se vrací, jak to, že vyběhl? Tohle v patriarchální společnosti je totálně nemyslitelné. Tohle je nadzvedlo ty posluchače. A dovolte mi tedy ukončit takovou tezí. Já si myslím, že v té bezpodmínečné lásce a síle odpouštět Boží je Bůh více matkou nežli otcem. Aspoň tak to je srozumitelné naší kultuře. To není chování spravedlivého patriarchálního otce. Tohle je chování matky. Celou dobu čekal, až se jeho dítě vrátí, a když ho vidí v dálce, tak vyběhne vstříc. Chcete vědět, jaký je křesťanský Bůh? Čeká, až se vrátíš zpátky a vyběhne vstříc. Tohle je Bůh křesťanů. Nejsme to my, kteří se škrabem k Bohu, je to Bůh, který putuje k nám. Je to mateřský Bůh. A vidíte,
Já si myslím, že v Bibli jsou verše, příběhy a scény, které mohou ženy rozumět a ženy matky hlouběji než muži, muži otcové. Tohle šokovalo. Co to dělá s tebou? Amen.